Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, dnes máme 19. září 2022 a já vás vítám po delší odmlce u Bleskových zpráv. Nebudeme otálet a jdeme na to. Biden uvedl, že pokud Čína podpoří Rusko, americké a jiné investice v Číně mohou skončit. New York Post. Americký federální rezervní systém se nevyrovnává s následky krize způsobené pandemií COVID-19, která zjevně povede k finanční krizi. Úřady Litvy, Lotyšska, Estonska a Polska od dneška zastavují průchod ruských občanů se schengenskými vízy přes své hranice. Zákaz se nevztahuje na cesty rodinných příslušníků, držitelů povolení k pobytu, diplomatů, řidičů kamionů a některých dalších kategorií občanů, jak bylo RBC sděleno na ruské ambasádě v Lotyšsku. Při překračování hranic Rusové dříve čelili různým problémům a provokacím. Museli například podepsat prohlášení odsuzující ruské úřady. Americký prezident Joe Biden slíbil, že americká armáda pomůže bránit Tajvan před čínským útokem. V rozhovoru pro CBS také řekl, že ještě neučinil pevné rozhodnutí zúčastnit se voleb, oznámil konec pandemie ve Spojených státech a ujistil, že bude nadále podporovat Ukrajinu. Bývalý rakouský vicekancléř obvinil ze situace na Ukrajině USA, Washington a NATO. Ve skutečnosti rozpoutali zástupnou válku proti Rusku, která také představuje nebezpečí pro Evropu, řekl Heinz Christian Strache. Kromě toho upozornil na hrozivé důsledky sankcí proti Rusku pro evropskou ekonomiku a vystoupil za jejich zrušení. Organizátoři protestu u moldavského parlamentu tvrdí, že se jim během noci podařilo postavit 120 stanů, ve kterých demonstranti nocovali. Navzdory všem překážkám se nám podařilo postavit 120 stanů ve městě Změn poblíž parlamentu na protest proti vládě za nový život, uvedla v prohlášení strana Shor. V Londýně se uzavřely dveře Westminsterského sálu, kde se veřejnost loučila se zesnulou královnou Alžbětou. Rakev bude převezena k bohoslužbě. A Biden opět použil tahák, když přepisoval text do kondolenční knihy pro Alžbětu II. Předsedkyně sněmovny reprezentantů USA Nancy Pelosiová opustila Arménii. Připomeňme, že tam byla na krátké pracovní návštěvě. Musk napsal, že jeho satelitní internet Starlink nyní funguje na všech kontinentech Země, včetně Antarktidy. Čínské ministerstvo zahraničí o Bidenově prohlášení, že Spojené státy budou bránit Tajvan v případě čínské invaze, říká: nebudeme tolerovat pokusy o oddělení Tajvanu, vyhrazujeme si právo přijmout nezbytná opatření. Bloomberg označil recesi v Evropě za téměř nevyhnutelnou. Ekonomové oslovení redakcí odhadují pravděpodobnost ekonomického poklesu ve dvou po sobě jdoucích čtvrtletích na 80%. Předchozí předpověď byla 60%. Navíc největší ekonomika EU, tedy německá, se pravděpodobně sníží již v tomto čtvrtletí. Moskva je připravena na dialog s Washingtonem o Američanech odsouzených v Rusku Greinerovi a Helenovi, ale místo komunikace diplomatickými kanály je americká ambasáda zaneprázdněna sociálními sítěmi, uvedlo ruské ministerstvo zahraničí.
Zemřel kosmonaut Valery Poljakov, držitel rekordu v délce letu ve vesmíru. Zemřel v 80 letech. V letech 94 až 1995 uskutečnil na sovětské stanici Mir nejdelší vesmírný let, který trval 438 dní. Spojené státy dlouhodobě plánovaly protiruské sankce a energetickou krizi v Evropě. Článek s tímto titulkem vyšel ve švédském listu Nya Dagbladet. Článek je založen na dokumentech, které údajně unikly z vládního think tanku Rand Corporation. Centrum je známé mimo jiné rozvíjením americké zahraniční a obranné politiky během studené války. Dokumenty hovoří o tom, jak řešit ekonomické problémy USA. K tomu je nutné přerušit partnerství mezi Moskvou a Berlínem, zatáhnout Německo do konfliktu na Ukrajině a následně srazit ekonomiku EU. Díky tomu Spojené státy obsadí 9 miliard dolarů ve zboží a začnou přetahovat vysoce kvalifikované odborníky z Evropy. Rand již přispěchal s vydáním tiskové zprávy, která popírá, že tuto zprávu připravil zmíněný think tank. Cena pšenice na trzích klesá. Jeden bushel, což je 27,2 kg, stojí v přepočtu zhruba 208 korun a je blízko hodnot, kde byl před invazí ruských vojsk na Ukrajinu. Západní země sabotují část dohody o obilí týkající se Ruska. Vývoz ukrajinských potravin z černomorských přístavů by měl být doprovázen nerušeným vývozem našich potravin a hnojiv, řekl Nebezně, stálý představitel Ruské federace při OSN. Od blokování exportu ruských výrobků na světové trhy však nedošlo k žádnému pokroku. Od začátku potravinové dohody opustilo Ukrajinu 39 lodí s potravinami. Většina z nich zamířila do evropských zemí. V případě studené zimy může být ve Francii bodově odpojena elektřina, varoval šéf francouzského výboru pro regulaci energetiky. Turecký televizní kanál Haber uvádí, že Evropané, kteří čelí energetické krizi, si začali rezervovat pokoje v tureckých hotelech na přezimování. Počet rezervací na listopad se oproti loňskému roku zvýšil 1,5x. Krym je nedílnou součástí Ruské federace. Jakékoliv nároky na ruské území dostanou patřičnou odpověď, uvedl mluvčí Kremlu Peskov. Peskov také označil obvinění Kyjeva proti Ruské federaci z válečných zločinů na severovýchodě Ukrajiny za lež. Podotkl, že Moskva bude bránit pravdu. USA zbližují země pomocí ekonomických sankcí vůči nim, prohlásil v rozhovoru pro televizi CBS iránský prezident Ebrahim Raisi. Má za to, že sankční politika Washingtonu nevyhnutelně zkrachuje. Varšava požaduje od Scholze, aby vysvětlil slova o revizi stávajících hranic. Uvedl to šéf polského úřadu národní bezpečnosti Pavel Soloch. Německý kancléř již dříve uvedl, že odpovědí na požadavky Polska na reparace by mohly být změny hranic obou zemí podle historických dokumentů. Naznačil tedy revizi dohod uzavřených s Varšavou v letech 1969 až 1974, že hranice mezi SRN a Polskem byla stanovena navždy. Polsko-americko-britské vojenské cvičení Medvěd 22 začalo ve východním Polsku na cvičišti v Nova Deba. Je plánovaná ostrá střelba, uvedlo polské ministerstvo obrany. Bývalý americký prezident Donald Trump navštívil své sídlo Mar-a-Lago na Floridě poprvé od prohlídky a posteskl si nad tím, že agenti federálního úřadu pro vyšetřování vstoupili do jeho ložnice v botách. Do mě je všechno vzhůru nohama a není ve stavu, v jakém jsem ho nechal. Bylo tam hodně agentů a ani si nezuli boty v mé ložnici. No skvěle, napsal Trump na své sociální síti Truth Social.
svět může brzy přijít o nejznámější výrobky Made in Italy. Sýr parmazán, muránské sklo a výrobky z korálu. V Itálii se cena mléka na sýr parmazán zvýšila o 40-50% a náklady na jeho zpracování o 35-45% ve srovnání s minulým rokem, a to bez zohlednění nákladů na elektřinu a krmivo pro hospodářská zvířata. Krize zasáhla i dílny na zpracování korálu, výrobu kamejí a muránského skla. Těm zdražila měsíční platba za plyn z 35 000 euro v červenci 2021 na letošních 300 000 euro. Takové podniky přinášejí Itálii čtvrtinu národního HDP a zaměstnávají 4 miliony lidí. Gruzie zahájí výrobu bezpilotních letounů ve spolupráci s polskou společností do konce letošního roku, uvedl ministr obrany Juarez Burchuladze. Český premiér Petr Fiala včera pronesl projev, v němž vyzval lidi šetřit energiemi a zároveň je ujistil, že Česko zimu zvládne. Za tento svůj projev si Fiala vysloužil nemálo kritiky. V podobném duchu se k tomu postavil i Erik Best, známý novinář. Podle jehož názoru byl projev Fialy zatím nejblíže k tomu, aby vyhlásil politiku deindustrializace. Ve snaze povzbudit a uklidnit domácnosti však Fiala podle jeho názoru řekl několik nepravd. První z nich bylo jeho tvrzení, že kabinet zastropoval ceny energií. Nebylo přitom přijato žádné konečné legislativní ani výkonné rozhodnutí, míní Best, s tím, že rovněž nebylo přijato rozhodnutí o zdanění mimořádných zisků firem, které těží z energetické krize. Fiala opět sliboval, že vláda zajistila dostatek plynu pro případ zastavení dodávek. Neexistují však důkazy, které by toto tvrzení potvrdily. Včerejší projev byla slova premiéra, který dohlíží na deindustrializaci své země a vinu svádí na cizí mocnost, dodává na závěr. Kvůli energetické krizi způsobené nedostatkem ruského plynu musí jeden z největších výrobců skla, francouzská společnost ARC International, zastavit provoz svých továren a také poslat třetinu ze svých 4500 pracovníků na dovolenou, píše New York Times. I v Polsku vládne nový trend na sociálních sítích. I tady jsou polské varianty nálepek na regulátory na radiátorech. Tajfun Nan Madol zasáhl jižní Japonsko. Na svědomí má 2 mrtvé, 109 zraněných, 7,5 milionu lidí byla nařízena evakuace. A zde máme ještě vyjádření ekonoma Lukáše Kovandy v komentáři pro Echo 24. Vyjádřil se k příčinám energetické krize. Podle něj náklady na zastropování se můžou pohybovat kolem 200 miliard korun ročně. Jedná se o dluh, který budou muset zaplatit lidé vyššími daněmi a inflací. Podle Kovandy však nejsou odpovědní pouze politici. Na samém počátku energokrize stálo masivní tištění peněz centrálními bankami. Srazily vládám umělé úroky, takže ty snáze dotovaly zelené zdroje. Dotace a tlak aktivistů vedly energetické firmy k přesměrování svých investic z tradiční ředitelné energetiky k neředitelné zelené. Tištění peněz a umělé snižování úroků křiví tržní signály. Pokřivený trh vysílal desetiletí před pandemií špatný signál, že investice do zelených zdrojů jsou méně rizikové, než v reálu byly, tvrdí Kovanda. Pokud by zelené zdroje nebyly dotovány za natištěné peníze, rizika, která sebou přinášejí, by více vynikla, rovněž jako i jejich skutečné náklady, dodává ekonom. Delegace USA v Ženevě uznala provádění biologického výzkumu na Ukrajině na občanech s nízkými příjmy a pacientech v psychiatrických léčebnách, uvedlo ruské ministerstvo obrany. Washington a Kyjev v Ženevě neodpověděli na otázku o důvodech zničení dokumentů o vojenských biologických aktivitách na Ukrajině.
tlaku USA se jednání o úmluvě o zákazu biologických a toxinových zbraní v Ženevě zúčastnilo pouze 89 ze 184 zemí, uvedlo ruské ministerstvo obrany. Ministerstvo zahraničí Ruské federace plánuje do konce roku dokončit modernizaci služeb pro vydávání ruských elektronických víz pro občany 52 zemí a otevře speciální webové stránky pro jejich vydávání. Vízum bude možné získat online bez podkladů, nejsou potřeba pozvánky ani rezervace hotelu. S takovým vízem bude možné vstoupit do Ruska jednou z 60 dnů od data udělení a strávit v zemi 16 dnů. Elektronická víza budou udělována občanům Evropské unie a dalších zemí západní Evropy, kromě Velké Británie, Srbska a Severní Makedonie, občanů Saúdské Arábie, Ománu, Kuvajtu, Bahrajnu, občanům Turecka, Iránu, Indie, Číny, Japonska, Severní Koreje, Indonésie, Filipín, Malajzie, Singapuru a Mexika. Dokument bude vystaven do 4 dnů a poplatek činí $40. Rada bezpečnosti Arménie oznámila ztráty během konfliktu na hranici s Azerbajdžánem v noci na 13. září. 207 Arménů zemřelo nebo zmizelo, včetně 3 civilistů, 293 vojáků bylo zraněno, včetně 3 civilistů, 20 vojáků bylo zajato. Touto zprávou skončily dnešní bleskové zprávy. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.